Pero, o sea, es que hijo de la bella, es mal. Ya no, no, chicas, es mucho la bella. Dame la palabra. Nebrežel vedy, čemu dneskáte. Ale vlastně to ani za pomoc nestojí. Poslední 23 let. Přátelé, tak chtěl bych vám nyní představit ty, kteří se vám dnes večer starali o zapalu. Písaň ten Brno! Pokusme se o to, se na malou chvíli rozdělit.